Něco bych si dala. Něco jako popcorn, tyčinky nebo bramburky. No a pak budeš říkat, že si to jíst neměla a budeš si stěžovat, jak vypadáš. Jakože vypadám blbě? Co? Právě si řekl, že vypadám blbě. Já jsem nic takového neříkal. Jo, říkal. Ježíš, proč bych něco takového říkal? A jak teda vypadám? No, dobře. Vždyť ses na mě ani nepodíval. Promiň. Dobře. A jak moc dobře? Jak moc? No, normálně moc. Tak normálně nebo moc? No, moc? A jak moc? No, moc. Víš co, představ si. Ty mě jako pštíš. Nejdřív mi řekneš, že vypadám blbě a teď mě pštíš. To je teda hezký. Posloucháš mě? Co? Jasně, že tě poslouchám. Víš, proč toho napovídám dvakrát víc než ty? Nevím. Protože mě neposloucháš a musím ti všechno opakovat. Cože? Přesně o tom mluvím. Hele, za chvíli to bude končit a potom si můžem povídat, jo? Ale já si chci povídat teď. Co na tom máš? Vždyť je to samý psum, psum. Psum. Prosím tě, nech toho. Vidíš, taky tě to rozčiluje. Co kdybychom tu televizi vypli a šli dělat něco zajímavějšího? Zajímavější? Prosím tě, taky myslíš jenom na jedno? Na dvě. Vtipnej, že? Víš co, já tady s tebou vůbec nemusím ztrácet čas. Cože? Že už nebudeš utrácet? No už byl čas. A to mám jít takhle. Teda popcorn potřebuje dálkový ovladač. Ne, dík. Už mám bramburky. Asi bych to neměla jíst.